Já už jdu Kláro, já už jdu natáčet, jo? Jo, já teďka zase s Lukem budu natáčet. Takže zdarec, Minecraftáci, zdravím vás u našeho třetího videa. A dneska budeme hrát Hide and Seek. Bude to pár minutové video, takže nebudu zdržovat a půjdeme na věc. Sorry, že se mi to tak laguje. A já teďka ale nevím, jak se dostat na toho Hide, to bude trošku problém, ale nevadí, no. A dobrý, už tam jsem. Takže půjdeme do arénky. Tady je Klára, zase. Ahoj, zase, jak říkáš. Půjdeme na to Hide and Seek, dneska nebudeme zdržovat nějakýma novinkama. Minule jsme natáčeli Hide and Seek, ale nepovedlo se nám to. Zrušilo nám to tamto video. Kláro, pojď, sopka, pojď, to se, ne, ve hře. To počítává, to je ve hře. Aha jo, tak to nic, no. Tak půjdeme na jinačí, třeba nemusí to být Hide and Seek, ale můžeme jít na Skywars. Pak za chvilku přijdem. Tak jo, tak teďka půjdeme na Skywars, no. Ale půjdeme přes ten kompas, OK? Jo, přes ten kompas, já jsem zapomněl vlastně, jak se tam dostává, takže, sorry. Lidi. U těch videí jsem tak trochu nerozvážně mluvil, ale protože jsem natáčel jenom dvakrát, takže vlastně, pardon. No a já se za minulý video omlouvám, že jsem tam mluvila takhle potichu, protože... Já jsem ju tak trochu stlumil, ale nechtěl jsem to udělat. Mě to jak kdyby... Jsem na tebe naštvaná. Neboj, dneska tě Tím pressure plate. už jsem tam. Ty už jsi tam šlapl? Jo. Skákej. Jsi v džungli? Jo, jsem v džungli. A skákáš? Jo, skáču. Hej, ty jsi vedle mě. Jo, Kirana, tam jsi, ty boucháš, že? Ty boucháš. Teďka jdu na ty čestky. Takže vidíte lidi, jsme spolu, takže to je úplně super. Pressure plate. Na co je tady ten pressure plate? Nešlapej na něj, tam pod tím je TNT, takže ten pressure plate podle mě zničí. Já už jsem na něho šláp. A to bude? Ne, dobrý, mě to nic neudělalo. To máš štěstí. Že jo. Kdybych teď neskočil, tak by mě to asi teďka zabilo. Já už jsem dneska nějaká blbá. Proč? Protože jsem chtěla dělat meč, aniž by jsem natěžil nějaký dřevo. Já ani tady nemám čestky, to je ten problém. Byl na stromech. Cože? To jsi mi řekla až teď. To se měl podkopat pod ty listy a ještě byl na jednom malém stromě. To prčic. Ježiš, ty jsi tak... Teče voda. Dobrý. Mám 28 šípů, zavidíš mi, co? Ne, ani ne. Protože já jsem nevyskákal do těch čestek, to je ten problém, víš? Takový ten... Hej, možná tam budeš mít 3 diamanty. Skočím. Chvilku čekejte, lidi, já chvilku nebudu mluvit. Klára někam musí. Těma listama? Já tu žádný čestky nevidím. To mám. Mě teďka s Lukem natáčíme. Ach jo. Tak dobrý, omlouvám se lidi. Přišel mi to písek. Od koho? Od České spořitelně nic zajímavého. Vlastně jsem zapomněla, že tady je ukrytá čestka, já ti uklidně řeknu. Před fencem takový, jako je tam fence a tam máš takhle ty. Hej, Lukine, někdo k tobě jde.
Pozor! Někdo k tobě dá. Ty dežote jeden. Jdi pryč. Už spadl. Hahaha. Jaj. Takže mě nezabije. Já jdu tady k tomu, on má dobrý ten. Ne. On ti doprostřed, on ti tam vykopal cestu doprostřed. A nespadni u té cesty. Ne. Já jsem to vyhrála, já jsem byla poslední. Já jsem skočil, já jsem chtěl jít na ně. Už se jdeme podívat na ten hide and seek. Je tak jo. Už točíme 6 minut. Musíme... A nebo víš co, budem Kláro už končit a ten high and seek dáme na jinší video. Já to stopnu, jo, už. Ok, tak ahoj lidi. Takže zdar lidi, dejte like plus odběr, nebo zhlídněte aspoň toto video. Nevím, jak se to zatím bude jmenovat. Doufám, že se vám toto video líbilo. Natáčel jsem zase s Klárou, takže dobrý to bylo. Pro mě je to takový lepší natáčet s někým. Ale jak jsem sliboval pořád, budu někdy natáčet, jak se to kraftí. Ale... Takže... Ale doufejme, že Luky někdy bude dělat další videa. Jo, Nic nestíháme. ale budu dělat další videa, ale já mám bandicap jenom na 10 minut. To je blbý, asi to stopuju na hodinkách a už natáčíme 7 minut. Bohužel. Takže budu končit, zdar lidi a za chvilku už budeme natáčet další video na Hide and Seek.